Ženu a Holcenu. Jednou šlo žídlo po silnici do lesa na houby. Poškalo po houby. Žídlo, kam jdeš? Dole se na houby, milí kohoutku. Pojď se mnou, bude nás víc, nebude pro vás důkají. Kohoutko se to. Po silnici šlo žídlo a za ním kohouta. Šli a šli a poskali kančera. Žídlo, kohoutka, kam jdeš? Dole se na houby, milí kohoutku. Bude nás víc, nebude se vás dokaňit. Tak kačer poslechl. Posuní si šlo šídlo, začít ten kohout, za kohout ten kačer, šli až teď a poskali houste. Šídlo, kohoutek, kačerek, kam jdete? Do lesa, na houtek, milý houstere. Pojď s námi, bude nás víc, nebude se vás dokaňit. Houste poslechl. Posuní si šlo šídlo, začít ten kohout, baba, už je tma na hledání. Nekřište, nic se zdá, že je tady vlk. Thank you.